Tak já vás všechny vítám, zrovna se nacházím ve společnosti Motozem. Vedle mě sedí můj host avizovaný Kaďák 69, Radek Skalický, který nám tady o sobě něco řekne, nějaký příběhy. Ahoj, já jsem rally rider vlastně, jezdím evropskou rally a jezdím ji s jednou rukou. O ruku jsem přišel na motorce vlastně a vrátil jsem se k tomu i tak, až jsem se vlastně dostal na tu evropskou rally. Super, a spíš by mě asi zajímalo teda, než ten úraz, na který se tě samozřejmě asi každý ptá, tak by mě zajímalo nějaký úspěchy tvoje, protože samozřejmě tě to limituje, nebo nelimituje, ale... Limituje mě to určitě nějakým způsobem, nelimituje mě to tolik, abych nemohl jezdit tyhle ty závody, který jezdím, takže vlastně jsem se dostal přes nějaký tady český rally, který jsem si vyzkoušel, jsem se dostal až na evropský rally, kam jsme vlastně vůbec nevěděli, jestli mě pustěj startovat, takže kamarád Kalič, který je šéf našeho týmu, Czech Beer Rally týmu, tak napsal do Albánie přímo pořadatelovi vlastně, jestli můžu zkusit si odstartovat a on řekl ano, tak chudák přišel o ruku, ať si zkusí odstartovat vlastně aspoň do první etapy, stejně není možný, aby jí dojel vlastně. Jasně, jasně. A to byla moje první rally evropská, což je vlastně nejtěžší v té Albánii a tam jsem za sebou nechal 100 lidí zdravých, takže jsme zjistili, že vlastně to půjde takže i bomba, bomba. Zmiňuješ tu Albánii, ale samozřejmě jsem slyšel i něco o Maroku. Maroko jsme byli takhle, já jsem několik let už jezdím pravidelně jakože trénovat Jižní Tunis. Jasně. Takže mám najetou tu poušť vlastně, kamenitý písky, duny a Maroko, tak jsem byl vlastně taky s partou a vyjeli jsme na nejvyšší bod Atlasu. Okay. Takže... To je vlastně pravda, vlastně Atlas vlastně zasahuje až vlastně Maroko, až ten Tunis vlastně dozadu. A v tom Maroku je vlastně opravdu vysoké a tam lezou horolezci a my jsme tam prostě doskákali různýma šouskama až vlastně na ty nejvyšší body, což bylo něco úžasného. Věřím. Ale jakoby závody jsem nejel takovýhle v ty africký, ale určitě tam ten cíl jakoby je a možná to bude i brzo. Co takhle Dakar? Tak samozřejmě to tam v té hlavě je taky, že jo, ale tam právě, aby se mohli jet Dakar, tak musíme odjet si jeden světový závod. Jasně. Což je třeba Rally du Maroc, nebo Africa Eco Race, což teď jedou kluci od nás týmu, ale je toho prostě hodně a je to finančně hodně náročné ty závody. Chápu. Takže je to všechno ve hvězdách, ale na ten Dakar si myslím, že se jednou podívám. Dobře, tak ale ty jsi předpokládám v týmu, jenom připomeň teda ten tým váš, jak se jmenuje? Je to Czech Beer Rally tým. Jasně, tak tam si myslím, že určitě nějaké ambice určitě budou, ne? Tam v tomhle týmu asi úplně ne, jakoby tam je to o té evropské rally. Okay. Teď teda kluci jezdou světovou rally, jedou Africa Eco Race, což je vlastně bývalý Dakar. Z Afriky je to z Maroka přes Mauretánii do Senegalu do Dakaru, vlastně co se jezdil Dakar, tak to jedou teďko 4 kluci od nás týmu. Takže tam jim budeme držet palce, to startují teďko vlastně za 14 dnů, tak uvidíme. Teďka v prosinci? Teďko v prosinci. Nebo respektive leden? Ano, leden. Okay. 1. ledna se startuje, stejně jako Dakar se to jede. Okay. Ale ty ambice na ten Dakar, tak mám jakože s Liborem Podmolem, který vlastně navštívil Dakar 3krát. Jasně, no a co víme teda, tak jako Libor se rozsekal nějak teďka naposledy? Libor se rozsekal, ne naposledy, ale loni, hned v první etapě, kde si zlámal vlastně obratle a musel skončit a letos vlastně, tak se rozsekal a tam si rozbil to obočí, o tom napsal teďka vlastně knihu Jednooký Dakar, kde je všechno popsaný a půlku Dakaru vlastně odjel s jedním okem. Jasně, no tak ale to bylo dost nepříjemný. Říkal mi, letěl jsem po té poušti s tím jedním zavřeným okem a říkám, kurva, když Kaďák to dokáže s jednou rukou, tak proč já bych to nedokázal bez oka? No ty jsi někde na internetu říkal, nebo na YouTube, myslím, že říkal, že máš ještě 3 možnosti, tady se vracíme, no chtěl s tím úrazem, takže ještě máš vlastně jednu ruku, ještě 2 nohy. Ještě jednu ruku a 2 nohy, to vždycky říkám mámě. Zatím teda se mi podařilo zlomit asi 2krát nebo 3krát vlastně tu ruku, ale tu protézu tu lámu teda často. No. To jsem slyšel, no, to jako, že tam máš docela chaos, to je jako hokejisti hokejky, jo. Tak, přesně, dobrý přirovnání. Poslouchej, já teda osobně jsem šmejdil po internetu a jenom jestli bys mohl teda trošku přiblížit, co to znamená to Kaďák. Kaďák. Všichni tam vidí úplně strašné věci samozřejmě, ale je to úplně historka z první nebo nevím druhý třídy, kdy jsme s kamarádem jsme do sebe prostě šťouchali a on mi furt říká rádek, zádek, jo, takovýhle ty a já jsem vzal kružítko, bodnul jsem mu do zád nebo do lopatky někam a on se o to říká, jo, ty jsi ale Kaďák, jo. Samozřejmě 8 dalších kluků, Kaďák. Takže odsaď vlastně odsaď to vlastně je a je to furt, říkají mi tak rodiče, říkají mi tak všichni kamarádi známí, prostě v práci, všichni prostě Kaďák. Spíš, že se to chytilo
vlastně už od té druhé třídy, no, to je taky zvláštní. To je, no. Tam se to chytlo, už to mám přes celý záda vykérovaný a mám tam své závodní číslo. Nemusíš se slíkat. Já vím, že máš tady takhle vykérovanou ruku, takže, tam mám i ruku. takže ten, kdo chce, může ti podat pravici. Přesně. No. A já podávám levou, vždycky říkám, to je od srdce. Jasně, přesně tak. A prosím tě, teda, to jsou nějaký teda cíle, nebo co jsi měl, a teďka teda ten příští rok, teda říkáš ta Albánie, přibliž nám to trošku. No, příští rok bude, ale je to hodně o těch jakoby sponzorech, je to o těch financích, takže samozřejmě sponzory mám nějaký, samozřejmě Motozem, že jo, kde natáčíme, tak je mým hlavním partnerem. Já tě přeruším, jinak děkuju teda na společnosti Motozem, že mi teda umožnila tady to místo k natáčení i teda s kaďákem 69. 69 nebudeme tady rozebírat. A pokračuju, sorry. Jo, takže bez by to nešlo, ale takže čím víc sponzorů, tím víc závodů, asi takhle to je, jo. Takže každopádně příští rok jedem na soustředění s Radkem Tomanem do Itálie, to je spíš takový jakože motokrosový soustředění, ale je v tom i endurko a hodně mi to dá, jakoby, ale Fermo. Okay. To je Fermo, to je taková oblast italská, kde jsou prostě motokrosové tratě, kde se jezdí svět normálně jako krásné tratě a Radek je několiknásobný prostě mistr tady v tom a opravdu perfektní, který vysvětluje, jezdí tam i profíci s ním, prostě je to jako v rámci tréninku, což je úplně super, takže tam jedeme poslední týden v únoru vlastně a potom bude jenom takový to klasický po okolí a 1. června odjíždíme na Rally Albania, což je vlastně ten nejtěžší závod v té Evropě. Potom nás čeká srpen, nás čeká poslední 14 dnů srpnu nás čeká Dinarek Rally, což je evropský rally v Chorvatsku a pak nás čeká konec září Greece v Řecku. OK, takže plánů je spousta. Takže plánů je spoustu a těch závodů je to docela náročný. Jo. Ten závod má 7-8 dnů, ale je to stejně 14 dnů, dopravit tam motorky, dopravit tam všechno, je to vlastně hodně náročný. Jo. Dobře, ale tak díky tomu, že už jste nějakým způsobem zaběhlí a víte co a jak, tak v podstatě už to netrvá, dejme tomu měsíc ta příprava, ale už je to trošku zkrácený. Tak, jo. Takhle jsme jeli na Pankáče, teď vlastně i na to Chorvatsko, na ten poslední závod, tak jo, tam jsme se rozhodli týden předtím, 6 lidí z Czech Beer Rally týmu, ale jedeme prostě na chorvatský rally. Takže jsme prostě naložili motorky, poslali jsme přihlášky, poslali jsme prostě startovný, sedli jsme do auta, vyrazili jsme motorky na vozejku a já jsem spal na Pankáče ve vozejku na nafukovací madraci. Jo, takže to bylo takový nízkorozpočtový rallyčko, ale bylo to naprosto úžasný, jo. Pankáče. Jo, ale ono si vím, že ujede 450 km v kamenech. Ale to mi ani neříkej, mě stačilo teďka normálně těch 60 kiláků, co jsem měl teďka v tom Španělsku, co jsem byl. A musím říct normálně, že jsem si na tebe několikrát vzpomněl a říkal jsem si normálně, jak to ten člověk může vůbec dávat, protože jsem ujel fakt pár kilometrů oproti tobě a byl jsem úplně KO. Je to masakr, veď, ale tak my máme jakoby ty podvozky nastavený, všechno, já mám motorku od Libora Podmola, která je nastavená perfektně prostě na tyhle ty věci, tlumit řízení, prostě ta motorka je lehká, ta motorka má sama o sobě 110 kg. Jo, takže to je další věc, jako, takže si s tou motorkou víceméně hraješ. Ale ono potom, když fakt je 400 km, tak prdel máš jak pavián, že jo, už potom to je úzká sedačka zase. Ty ale primárně stojíš, ale v tom asi, že jo? No, já právě jak mám jenom tu jednu ruku, tak mám takovej poloset, jako jo, že nemůžu říct, že furt stojím, jako snažím se, když vidím, že poletím vzduchem, tak jdu samozřejmě do stupaček, jakoby, ale hodně odpočívám na tu ruku tím, že jakoby sedím nebo jako polosedím, no. Někde si říkal, že v terénu dokážeš pustit řídítka a odklepeš si ruku. Jo, to určitě, no, protože tlumí řízení všechno a já už mě ta ruka tak trpěla, že prostě teď jsem se naučil, že opravdu třeba letím, držím jenom plyn a jsem o to řídítko opřený a letím kilo v kamenech prostě. To mi dost lidí říkalo tohle, že doma právě v terénech, že já jsem říkal, že vlastně ruce jsem měl zapřený, nohy jsem měl zapřený, samozřejmě vnitřní strany stehen, ale ty ruce mi říkali kluci, co jezdí ty terény, že vlastně odlehčujou právě. Ano, a je to jednou, to řekl krásně právě Libor Podmol na nějakém videu, který natáčel se mnou úplně a řekl, lidi si pletou řídítka a držítka. Řídítka jsou o to, aby se s nima řídilo, ale aby si za ně křečovitě držel. Jasně. Takže to, když se, a mě taky mi to trvalo, než jsem se to naučil, ale jakmile se to naučíš, tak prostě zjistíš, že já prostě přijedu a mě ta ruka nebolí. Jo, dobře, mě bolí nohy, mě bolí prostě záda, bolí mě prdel, ale ruka mě prostě nebolí, no. Ale dobře, když jedeš zase nějakou tu šotolinu, dejme tomu třeba to Chorvatsko, a nevím, třeba Albánie, nebo dejme tomu to Španělsko, tak tam jsou přece jenom ty zatáčky, že jo? No to všechno driftem letíš. Jasně. To všechno prostě letíš. Já jsem zapomněl, že se bavím s profikem. Dobře, takže pro nás, pro amatéry, tak ti říkám, že když prostě jenom zatáčím, mám 180 a jdu ještě navíc do kopce, tak já prostě ty držítka vidím. Takže ty vlastně fakt se toho křečovitě držím a abych vlastně, no,
No. Je to o zvyku, že jo, co si budeme povídat. Je to fakt, je to o tom a já jsem taky se k tomu dospěl, až jakoby čím jezdím víc a zjistíš na tom rally, když prostě tam musíš těch 450 km prostě musíš dojet. Kdyby mi tady někdo řekl, sedni na tu motorku a dojeď tady po polích cestách do Ostravy, tak řeknu, tak ty jsi mazmárný, a protože mi to ani náhodou. Jasně, za první bych to nedělal, za druhý bych tam nedojel nikdy takovou dálku. Jo, my když s klukama se jedeme odpoledne projet z neděli, tak za celý den, když vyrazíme v 9, vrátíme se v 5, tak ujedeme 80 km. No jako je to masakr. Tady prostě odstartuješ v 9, vrátíš se v 5 a máš za sebou 400 jako. No, jo, jako... Takže tam prostě jenom zastavíš, tankuješ, jedeš. Dobře, tam ty rychlosti jsou taky o něčem jiném, ty říkáš, no ty zatáčky tady driftem a já jsem tam třeba tady jsem měl vlastně podle GPSky nejvyšší rychlost naměřenou přiměřeným úseku, ne, při závodě, přiměřený SSC, tak jsem měl 156 km/h maximální rychlost. Jo, někde v těch šotolinách prostě tam někde v tom Tolik nejedu ani na dálnici. Jako, na asfaltě se s tím dá 130 a už to takhle jasně. Ale v tom terénu ji prostě držíš a nepřijde ti to. No. To je fakt, to je pravda vlastně, no, jako porovnávat neporovnatelný, to je prostě blbost. Ještě mi prosím řekni, já se vrátím k tomu Czech Beer Rally Team. No beer, no power je naše heslo. Okay. Zkus trošku přiblížit tu firmu nebo ten váš spolek, když to řeknu. Je to prostě parta kamarádů, který založil právě Jirka Kalát s Honzou Marešem a udělali takovýhle jezdil pár kluků a teď je to docela jakože asi největší rally tým v České republice a i na těch závodech na té Albánii je to největší, nejznámější tým a teď u nás vlastně natočili i jakoby od Novi Sport natočili krásný jako dokument o té Albánii a je to na YouTube, má to asi 20 minut. Je to pod čím vás najdeme teda? Czech Beer Rally Team vítězí na Rally Albánia. OK, tak takhle to tam je uvedený. Takhle tam je uvedený a je to strašně pěkný video, tam je i z toho zázemí, jak se staráme o ty motorky, známe jezdí lidi, kteří se nám o ně starají samozřejmě, protože bychom to nestíhali všechno, jako kort já, protože já přijedu z té etapy a jsem v tom Chorvatsku ani tak ne. Kecáš, protože jsem kolikrát na YouTube viděl normálně, jak klečíš, držíš něco mezi nohama a rejpeš si tam normálně. To jsem zrovna opravoval moji zlomenou ruku, to jsem letěl přes Dunu, v poušti a praskla mi protéza. Takže jsem jí držel a opravoval jsem tu protézu tam. Jako. Takže já člověk si myslí, že opravuješ něco na mašinu a ty na... Ale tak, to jsem opravoval ruku. Ale fakt, že i třeba v tom Chorvatsku, jak jsem přijel, sundal jsem si kola, vyměnil volej, udělal filtr, mezi tím kluci mi přezuli kola, protože přezou ty Newsy vlastně s jednou rukou není jako sranda. Takže tam jsem to zvládal. V té Albánii nezvládnu ani volej vyměnit, ani filtr udělat. To je tak extrémně těžký, že já prostě takhle mám ruku, takhle nohy a přijede vlastně kluci to tam sednou, tak mi sundají boty, se mnou jezdí Vetrmácha, mechanik, který ho znám vlastně od malička víceméně, jak jsem jezdil prostě velký závody, prostě padnu, hotovo. No, tam jako je to fakt extrém, spíš denně 3-4 hodiny spíš denně a je to strašný, jako jo. No, říkám, už v životě, proč já to dělám, ty už v životě tohle nechci zažít, proč to děláš, ale projedeš tím cílem a už se těšíš, že bude prostě další, že jo. Přesně, jo. Takže blázní na motorkách, jo, ale... Přesně, ale to říkají, ty se to nevyzkoušeli, jo. Přesně, jenom ještě taková, možná ne úplně na závěr, ale otázka, vzhledem tomu, že se tady potkáváš i s nováčkama vlastně, protože tady pracuješ v Česlicích, tak by mě zajímalo, co třeba těm nováčkům říkáš, nebo podle čeho si mají vybírat ty lidi věci. Samozřejmě říká se, že čím kvalitnější, tak i dražší, pochopitelně, samozřejmě. Ale tím lepší, ale... Nikdy neznamená, že to v oblečení čím dražší, tím kvalitnější. Jo. Tam jde o to hlavně, aby sedělo, jak má to v oblečení. Jasně. Jak helma v oblečení, tak to prostě musí sedět, jak má. A já tím, že na motorce jezdím 30 let a ty věci prodávám 17 let, tak vím opravdu, co jak má sedět. Jo. A myslíš, že tě vnímají ty lidi to, co jim říkáš? Určitě mě vnímají. A já ještě ty lidi mě dost znají jakoby, a dost mi věří, si myslím. Okay. Tady v té práci, tak spousta lidí chodí sem domů, prostě chodí a vědějí jako, a myslím si, že hodně si nechávají poradit. Já se musím teda přiznat, že já tady taky jsem začínal vlastně u vás, když to vezmu takhle, a chodil jsem sem nakupovat a samozřejmě člověk potom postupem času poznává, že musím říct teda za mě, že bohužel ta kvalita je vyvážená i financema. Samozřejmě. Takže když člověk chce jezdit prostě v nějakém goráči a nebo v nějakém fakt lepším oblečení, tak za to musí prostě zaplatit. A tím bych teda chtěl taky Motozemi poděkovat. Ale tady je dobrý to, že tady se dá oblíct prostě úplně za pár korun, nebo za opravdu velký peníze, ale... Můj názor je ten, ale Káďo, že když si koupíš věci za pár korun, tak je to vyloženě fakt jenom okolo toho komína. Já říkám, nejsem tak bohatý na to, abych si mohl kupovat levné věci.
protože si ty věci půjdeš koupit za rok znova, stejně, je to tak. Ale prostě některý lidi to prostě tak chtějí, tak si to koupí, ale dá se koupit takový ten zlatý střed, který prostě opravdu funguje a jsou to prostě značky, které jsou dobrý, jsou na trhu dlouho, ale my tady nemáme nic, co bych řekl, ale to je takový shit, to si nekupuj, to si nemáme. Jo, on to ani nechceš prodávat něco, když víš, že to prostě není dobrý, tak to nechceš, aby si ty lidi s tím vraceli a pak to někde čet, že tady prodávají takovéhle věci. Takže to prostě tady se nestane, jako jo. A ještě mi řekni, prosím tě, protože teďka se dost rozmáhá samozřejmě i motosport jako takovej v Čechách. Jestli bys třeba doporučil lidem, aby nejdřív, než někam fakt vyjedou, nebo když už vyjeli, jestli mají jít někam se přihlásit do nějaký motoškoly. No jasně, to bude skvělý, já tam, hele, my s klukama, co jezdíme, tak chodíme. Okay. Každý rok tohleto vlastně. Takže ty, který jezdíš 30 let na motorce, ano, tak prostě jdeš do té motoškoly. Jdu, protože za prvý, super parta většinou tam je to skvělý den a já jezdím na tu enduro školu, jakoby, a to je v té Itálii, to je vlastně ono, to je vlastně to dělá Radek Tomán, enduro školu. Pojďme se spíš pobavit o tom, jako pro toho našince, nebo člověka, který žije tady, tak spíš jestli máš nějaký třeba vysoký mýto, nebo nevím, jestli tady máš. Ale ono je spoustu, jo, dělá to Verča, dělá, že jo, dělají všechny tyhle jezdci vlastně, Mírali se, že jo, všechny tyhle dělají prostě různý motoškoly, jak na silnici, Pepa Sršeň to dělá. Takže Pepa je docela obsazený, že jo? Jak na silnici, tak v enduru to dělají a já právě na to, tím jak jezdím dlouho, tak stejně každý rok prostě chodím. Super, jo, chodíme s klukama všichni, jako, tam fakt chodí úplně profíci. Chodím tady v Čechách, ale seberu se a jdu furt do té Itálie na tu motoškolu. No jasně, no. A co tam jako ti tam naučí? Strašně moc. Třeba loni, když jsem tam přijel jsem, já moc se jakoby nevěnuju motokrosu, spíš enduru, že jo, a rally, ale přijel jsem na motokros na trať a prostě ráda ti přijde a řekne, tady musíš brzdit, tady musíš tu zatáčku nést takhle brzdit, takhle do toho vantu, tady přijel a tam člověk tam přijede, řekne si, jak jde rychle a takhle s náma prošel celou tu trať a já jsem na té trati, která prostě má necelý 3 minuty kolečko, tak já jsem dokázal o 20 sekund být rychlejší. A 20 sekund je strašně moc a bylo to jenom o tom brždění. Brzdíš 20 metrů předtím, nesmíš, musíš brzdit 5 metrů předtím, než se zastavíš o ten ván a tam naložit plyn, takže ty když tvrdě na brzdy z toho naložíš a to ti dá to jsou 3 vteřiny v každý zatáčce třeba, jo. To je pravda, no. A na tom jo, je to takovýhle blbosti prostě a je to strašně moc. Ono je složitý i tě to přeučit, jo. A když mám něco v hlavě, tak Radek, ne, vole, Kaďák, děláš to zase špatně, vole, musím ti říkal takhle, jo. Tak jasně, to je dobrý. Když jsem to takhle celý život a teď mě to budeš učit jinak, vole. Přesně. Ne, ale prostě on má pravdu, on to prostě dělá celý život, tyhle ty motoškoly a opravdu to je úplně. A tam jsem se naučil i odpočívat tu ruku strašně, jo. A co mě třeba blbost, každý dělá takhle, když ho bolí ruka. Musíš takhle. Nahoru, jo. Ruku nahoru a takhle. Dobře, si odkrvíš, ale přece no to potřebuješ, protože máš ten takže prostě takhle odkryj ruku a zase takhle, takže já i mé za jízdy, tak musím řídítka a dělám mé takhle za jízdy kolikrát, jo. Dobrý, tak to je asi tak nějak všechno, co jsem z tebe chtěl vytáhnout. Ale v každém případě Ráďo, díky moc. No já děkuju. Tomu rozhovoru. Ale mám na tebe ještě jednu prosbičku. Mám tady vlastně připravenou čepici, tam je pár papírků. Doufám, že si ji zase budu muset koupit. A já tě teda poprosím, jsou tam teda nějaký papírky, jsou tam teda 3 ceny, tak tě poprosím, jestli bys teda nemohl 3 papíry vylosovat, respektive po jednom. A teďka teda začínáme tou 3. cenou, tak já tě poprosím. Takže 3. cena je... Můžu otevřít? Můžeš otevřít. Uvidím tam něco. Počkej, ti pomůžu. No. Ondřej z Opavy. Ondra z Opavy. 3. místo. Dáme na stranu takhle. Tak prosím tě o 2. Zase to možná bude slepený, nevím. Dobrý, to je tak. Tohle. Přidej ruku k dílu. Jo, takže 2. místo je Dufek, 2. místo. A 1. místo? Takže tady je 1. místo. Tady je 1. místo, tam teda dá. To jsem zvědavý, kdo to bude. Brhel. Pan Brhel, takže pan Brhel vyhrává 1. místo. Takže tohle z toho je teda za námi. Tímto teda bych chtěl soutěž ukončit, respektive už jsem ji ukončil tím, že se losovalo. Káďo, Kaďáku, 69, díky moc. Přeju ti hezký svátky, ať se ti daří a doufám, že se tady ještě budeme potkávat. Určitě. Já děkuju a hodně šťastných kilometrů přeju. Kolama dolů. Když se něco stane, tak hlavně se z toho neposrat. To je moto. Čau, mějte se. Hezký svátky. Čau.